jsou přesná pravidla. Soutěžit budete všichni 4. Vaším úkolem je vyměnit pneumatiky na formuli z mokrých na suché a potom zpět v časovém limitu 2 minuty a 15 vteřin. Každý z vás má na starost jedno kolo. Jde o štafetu, další z vás tedy může nastoupit, až když předchozí soutěžící svoji výměnu dokončí. Štafetu si předáváte plácnutím ruky. Pozor, startovací prostor nesmíte opustit dříve, než je štafeta předána. Musíte si dávat pozor na řádné utažení matic, na to, aby kola se vzorkem nebyla nasazena opačně a v neposlední řadě na to, aby sundaná kola vždy skončila v těch červených chlívečcích, která jsou pro ně určena. Vaše počínání bude sledovat pan Josef Rybár, já poprosím, aby přišel. Bude mít i takový klakson, kterým vás hypoteticky upozorní na to, kdybyste něco udělali špatně. V takovém případě svoji chybu musíte napravit a pak teprve předat štafetu. Tak, jste nachystáni? Jste? Tak si dodejte nějakou kuráž, určitě na to máte nějaký pokřik. Kujaváci, do toho, za 2:15 dáme to. A poslední podpora před výkonem. Vše odstartuju já. Pane Rybár, můžem? 3, 2, 1. Jdem na to! Tak, a jo, dobrý, položit. To je ono. Dobrý. Pojď. Výborně. Pojď. To je ono, v klidu. Májo, pojď v klidu. V klidu, položit, super. Nasadit. A rozjet. Super. Pojď, Kačenko, v klidu, pojď. Pojď. To je ončo, super. Pojď. Druhou. To je ono. Pojď, Pasku, pojď. Taky, pojď. Druhá. Tak, pojď. Pojď, Majko, v klidu, pojď. Dobré, poběž, pojď. Roztoč. To je vončo, pojď, Kačenko, pojď. Pojď, makej, Marko. Pojď, je to dobré, pojď, je to dobrý, Kačenko, pojď. To nic, roztoč. Je to tam! Tak kujaváci, ještě rezervu, ještě slíbit byste měli dobrou, je to tam a ceny pro vás jsou nachystány, pojďte se na ně podívat. To bude tábor jak víno, gratuluju.